Já jsem jim však neříkal, aby ještě vydrželi, protože oni jsou příšerně unavení, ale dámy a pánové, já bych vám chtěl představit poprvé v 20leté historii, kdy tady v Písku tančíme country, předtím 10 let pod názvem Oklahoma, teď pod názvem Louisiana. Poprvé v té historii budeme mít přetančení na živou hudbu kapely Quintet. Poprvé v historii a musím přiznat, že jediná zkouška, která byla dohromady s kapelou, byla tady v kulturním domě. Takže i pro nás to bude velké překvapení. Takže tančí taneční skupina Louisiana a hraje Quintet. Vadilo ne,